Ahoj, dneska jdeme Niko dělá Niko. Tušíte? Nevím. Budeme dělat bavorský v dolečky. Je to v podstatě podobné jako koblihy, takže ten recept můžete použít i na koblihy. Jako první, já si to dám hned šlehat. Potřebuji máslo, 10 deka, tedy 100 gramů a 50 gramů cukru. To se bude šlehat, je to rozdílný kynutý těsto než běžně, že se tam dává máslo rozpuštěný nebo změklý a tak dále. Je potřeba to máslo s tím cukrem vyšlehat do pěny. Takže to já si dám rovnou pryč, s tím půjdu do robota. Mezitím si tady nechám zadělat kvásek, to znamená přisypu si tam trošku mouky a mlíka. Ten mě bude teda dneska kynout takhle. Dál budu potřebovat 3 žloutky, trochu rumu, 1/4 litru a 250 gramů mlíka, polohrubou mouku, půl kila, 500 gramů a je tam potřeba trošku citronové kůry. Tu nemám, mám tady pomerančovou, myslím si, že to bude jedno. A protože citrony mám, ale nemám teď biocitron doma. Takže tu tam nechci, takže chci radši tady tu sušenou pomerančovou. Takže já si jdu teda vyšlehat tady ty dva komponenty do bílé pěny a pak budeme pokračovat tady s tím zbytkem. Tak jakmile mám aspoň trošku zbělaný to máslo s tím cukrem do takové pěny, ono toho množství je tady na toho mýho robota málo, jo, toho másla, takže se nedokáže vyšlehat samo až tak dobře. Ale v tuto chvíli už tam můžu přidat ty žloutky a jdu šlehat dál prostě, ať se mě to spojí s těma žloutkama a napění to ještě lépe samozřejmě, protože množství nabíde. Tady mám teda rozšlehané to máslo s cukrem a s žloutkama. Šoupnu tam teďka půl kila, to je polohrubé mouky. Šoupnu tam špetku soli. Šoupnu tam ten kvásek, který mě krásně napěnil. Je 1/4 litru toho mlíka. A cáknu tam trochu rumu. Je to tam hlavně kvůli smažení, nenasakává to tolik toho oleje. A zároveň ten rum trošku kypří i těsto. Toto si jdu vyhnětat teda normálně hnětacím hákem a nechat kynout. Je potřeba, aby se to vyhnětalo opravdu dobře a kynout tak hoďku, hoďku a půl. Ale mezi tím to aspoň jednou jakoby propracovat, jenom ručně, jenom prostě zmáčknout, aby se uvolnilo, aby se ty kvasinky nám tam neudusily. Krásně nakynulý to těsto. Úplně prostě takový heboučky, krémový, jo, a přitom vláčný, jo, vláčný, ale ne úplně lepivý, jo, samozřejmě úlpí, ale ne moc. A tady si to jdu rozválet. Budu válet asi, no, já vlastně nevím, já už vám nebudu s těma centimetrama nic říkat. Tak, já si myslím, že tohle je pro mě přibližně akorát. A teďka je potřeba teda si vzít buď to skleničku nebo nějaký vykrajovat, já mám tady to dvojitý, tak jsem že tou rovnou hranou. Kolik může mít v průměru? 5 cm cca. A jdu si vykrájet jedno kolečko vedle druhého. Takhle jak to mám, položím si to na nějaký tác nebo na plech vysypaný moukou. Udělám do toho důlek. A jakmile to položím, tak prostě tady doprostřed to promáčknu, aby mě to nakynulo i s troškou té prohlubně. Tak a to těsto tady tohle můžu ještě jednou zpracovat. Ale dvakrát už ne, jo? Takže můžu ho samozřejmě zpracovat, nechat ho dokynout a znova si ho ještě povykrajovat. Já si ho nechám vykynout teďka v ledničce na zítra, abych teda těch v dolečku neměla naraz tolik. Mám dokynuto. Jdu si zapnout pánvičku, do které si naliju olej a půjdeme smažit, jo? Takhle mám dokynuto. Naliju si tam olej a samozřejmě ty v dolečky musí jako trochu plavat, jo? Olej vypadá už celkem dobře. Takže jdu tam s těma dolečkama a vždycky tou stranou, která byla nahoře, tak jde první do pánve.
Tak, jakmile to tam nasázím, tak si to na půl minuty zavřu pokličkou. Tu teplotu mám takovou, dejme tomu, na půlce plynu, ne nejmín, ne nejvíc, jo, možná na tři čtvrtě, protože samozřejmě potřeba, aby se to smažilo, jakmile by tam ta teplota nebyla, tak ty vdolečky správně nenakynou. Tu pánvičku nepřeplňujte, vždycky tam dejte jenom tolik, kolik se tam opravdu vleze, protože ty vdolky fakt nabídou, jo. Tak, po půl minutě já si zvednu tu pokličku. Au! Jo! Do prdele, chytla jsem si za ten kovový kraj, výborný. No, dobrý. A teďka už nechám prostě v pohodě po té jedné straně, ještě neotáčím. Prostě do barvy. Jo, tady si to vždycky zlehka nazvednu, vidím, že furt nic. Ona to bude trvat takový 3 minuty přibližně, jo. Z každé té strany, nebo minimálně z té první, ta druhá je většinou rychleji. Tak. Otočím. Tady už můžu mírně stlumit, z toho 3 čtvrtě dejme tomu fakt na půl, aby se nám to v pohodě dosmažilo. A zase tak 2 až 3 minutky uvidím fakt podle barvy, jo? Ale tady už to může být mírně stlumený, nemusí to být tak, aby to vyloženě vyskočilo a tak. A už úplně krásně vidím, jak je to nádherně nasuflovaný, nafouklý. No, dírku teda bohužel pro hlubeň moc nemám. To je fakt podle toho, jak to nakyne. Tak je tam bílá, takže do ní patří ty věci, které tam pak jdeme čančat, ale mohla by být za mě hlubší. Tak. Vypadá to, že jsme hotoví. Beru vdolky a dávám je odkapat na tácek s papírem, respektive s utěrkou papírovou. A já jdu pokračovat ve smažení. Ale za chvíli, protože si myslím, že teď je ten nejlepší čas na servis, ať se to i teplý, zbytek si dosmažím později. Teď záleží, jestli jdete na design. Já chci mít dneska hezkou fotku, takže si podcukruju už ten černý talíř. Ale říkám, to je jenom jako designovečka, jo? Nasázím si sem ty vdolky. A správně by tam patřili třeba povidlí, ale to teda u nás doma nikdo nejí. Takže já tady mám jahodovou marmeládu. Byla žádaná teda i merunková marmeláda, tak přidám tady na ten třetí merunkovou. Tady mám zakysanou smetanu. A dám si tam takhle takovej noček z té smetany. Ona se samozřejmě začne trošku roztíkat, protože jsou ty vdolky teplý. Jinak jako mám zakysanou smetanu 30%, jo? Nebo crème fraîche. Můžete použít tvaroh nebo strouhaný tvaroh. Samozřejmě podle vaší chuti. A tady mám teda šlehačku. A teď si to prostě celý takhle podcukruju. Zavolám toho žrouta, co to má sníst. A jsou hotová. Dobrou chuť i vám.